Protože je to poslední koncert, tak já bych ještě honem chtěl poděkovat panu Castellánovi zde přítomnému, který nám vám vítá záda za to, že tady můžeme každý rok 17 dní a nocí trávit krásné večery. Dnes tu Telči, které nás taky vítá, myslím, že to tam ještě dneska hučí a všechny ty víkendy tam hučilo. Na Panském dvoře jsme jako doma a taky je tam soukromý majitel Panský dvůr a děkujeme za zázemí. Děkujeme kraji Vysočina, který nás podporuje a sponzoruje mírně a děkujeme Kozlu hlavně, je to vlastně Plzeň, Urkvel, ale Kozel a Kozel, ho vypili jste hodně, takže nás bude chtít podporovat dál, takže jste hodní, že jste hodně pil. 17 koncertů, nebo 17 večerů, skoro 100 kapel. Nepovedla se jediná pára Polátová, která onemocněla. Okamžitě tam za ní hrály nějaké jiné kapely. Všechno proběhlo dobře, až na asi 4 mírné deště nebo mrholení. Ten poslední jsme zažili včera. A nádherný průzračný letní večer čekal na to, až se povede to setkání.